Za mě já miluju pohyb, miluju prostě to proudění ty energie, vyvolávání tam té tvrdé síly, té absolutní agrese, tady, tady tuhle tu, tu temnou stranu prostě tam jakoby v sobě udržovat, udržovat ji a vládnout ji, mm. ne se ji nechat ovládnout. A zase na druhou stranu tu absolutní jemnost, tu, to porozumění ta, té druhé bytosti, spojení prostě na té lidské, lidské úrovni formou prostě, že všichni jsme jedno a tady to, jo, takový to absolutno na jedné mm, straně, mm, mm. absolutno na druhé straně a najít tam ten střed prostě a v tom středu udělat prostě ten výkon. Jakmile začneš disciplínu někdy jednou držet, já jsem to začal zjišť, zjišťovat v sobě, že už i při těch trénincích prostě jedeš, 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 jedeš a pak už ani ne, nemusíš držet nějakou extra disciplínu. Občas, občas je potřeba prostě fakt být jako vybíčovat se prostě k extra výkonům, jo, jako, ale to fakt to už ta sama situace to v tobě zbudí, tady tohleto. Ta disciplína, jakmile ji začneš dodržovat a uděláš z toho zvyk v životě, tak ona ti postupně začne odstříhávat prostě ty věci, který, který opravdu, opravdu víš, že pro tebe nejsou teď dobrý. Začneš žít prostě podle té své pravdy, rozjímat, všímat si, jo? Jo, jo, jo. Jo, všímat si, sednout si na chvíli ke stolu, ří, říct si, co jsem dneska udělal, dobře, co jsem udělal blbě. Jo, a takhle tam prostě jenom, jenom... Bylo to třeba... Jo, bylo to třeba, třeba nebylo to třeba, přesně, přesně. A, a rozhodovat podle svého nejlepšího svědomí prostě, jo. fakt jako jo. to svědomí tě stejně dovede prostě fakt vždycky, vždycky k tomu srdci, mm -hmm. kde prostě tak nějak jako, víš tu pravdu. prostě no. Nejvyšší forma vždycky a, a všeho je teď tady. Hmm. Teď tady hmm. reálně hmm. prožívat tenhle hmm. okamžik, to je nejvíc. Jo? Takový to pozorování, nebýt, nebýt přítomný, pozorovat se, jo? Ta, jakoby ta forma té meditace v té přítomnosti, jasně, je to super, ale vždycky je prostě nejvíc, když tam seš fakt reálně ty. Nehrát si prostě s těma lidma. Když je třeba, tak si umět s nima pohrát, umět, umět si, jo, co, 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 co se týče třeba, co, co se týče teď, já to furt všechno stahuju na ten boj. Strategie, boj. A tam prostě musíš umět mystifikovat, jo, musíš umět prostě oklamat toho druhého, uvést vezmatek. Jo, aby ten druhý byl abs, absolutně prostě nevěděl, kde má půdu pod nohama. A tím a pak, pak přijít prostě s rozhodujícím úderem, který je prostě devastující a konečný.